Dobrý den, přátelé! Je úterý 2. srpna a vy posloucháte pořad Studia Kalich, co se nevešlo do včerejšího monitoru. A protože hodina je poměrně krátký časový úsek, nebudeme se zdržovat a půjdeme rovnou na věc. Jako první je na řadě Jan Campbell a jeho Ankara, Berlín, Moskva, první část. Nevím nic o přípravě a hlavních důvodech návštěvy paní ministrině zahraničí Spolkové republiky Německo Analény Berbokové v Aténách a Ankaře, kterou jsem navštívil na pozvání od pondělí 25. do pátku 29. července včetně ve věci neurčené pro širokou veřejnost. Přesto ale v příspěvku se zmíním o dvou symbolech Turecka, Knihovně a muzeu, a o několika zahraničně politických aspektech, které by neměli ignorovat ani dočasní obyvatelé Černického paláce a Strakovky, již proto, že na dobu omezenou a s omezením ručením jim spadla do klína možnost mluvit za EU za oponou, a Česká republika má bezodkladnou potřebu definovat svůj národní zájem najít své místo alespoň v evropské diplomacii a obchodu. V něm Turecku připadla důležitá funkce v logistice a v sektoru spolupráce ve výrobě, když již ne ve vzdělávacím a omezeném vědeckém výzkumu. Ankara Vím, že během návštěv Aten, Istanbulu a Ankary se ministrině zahraničí Berboková postavila na stranu Řecka v konfliktu o ostrovy v Egejské moři. Opět neobvykle pro diplomata během návštěvy Aten, kde se setkala s řeckým premiérem Kyriakosem Mitsotakisem a ministrem zahraničí Nikosem Dendiasem a před odletem do Istanbulu řekla Řecké ostrovy jsou řeckým územím a nikdo nemá právo to spochybňovat. V Istanbulu se Berboková setkala se svým tureckým protějškem Mevlitem Kavusokluem. Ten se tvrdě ohradil proti její pozici. Vím, že před návštěvami paní Berbukové turecký prezident Erdogan v úterý obdržel pověřovací listiny od nových velvyslanců čtyř zemí, se kterými bude mít i v představitelné budoucnosti Česká republika svoji práci. Erdogan přivítal v prezidentském komplexu v Ankaře odděleně Marka Solčinského z Vatikánu, Nadira Yusufa El Tabaje ze Súdánu, Agona Vrenécio z Kosova a Diumu Kauzenyho Rašídyho z Demokratické republiky Kongo. O setkání svědčí zveřejněná pamětní fotografie s tureckým prezidentem. V úterý také prezident Erdogan telefonicky diskutoval s malajským premiérem Ismail Sabri Jakobem o bilaterálních vztazích. Jakob je mně dostatečně dobře známá politická osobnost z doby téměř sedmiletého působení v Malajzii. Podle prohlášení tureckého ředitelství komunikací Erdogan a Jakob mimo jiné si vyměnili názory na spolupráci v obraném průmyslu. Připomínám, že diplomatické vztahy mezi Tureckem a Malajzií byly navázány v roce 1964. V roce 2014 byly vztahy povýšeny na úroveň strategického partnerství v oblasti diplomacie, ekonomiky a kultury. Proč se zmiňují o Turecku a Malajzii? Malajzie a Čína sdílejí námořní hranice v Jíhočínské moři s bohatstvím ukrytým pod vodou. To představuje potenciál pro konflikt s Pekingem. K tomuto aktuálnímu tématu se vyjádřil také mě známý opoziční vůdce Ibrahim s výzvou na adresu ASEAN. Region by se měl naučit diplomatickým dovednostem od prezidenta Erdogana. Na jedné straně je Turecko členem NATO a na druhé straně je stále v kontaktu s Rusy a může dokonce vyvolat nějaký druh dohody nebo potravinové bezpečnosti s Ukrajinou. A tak Turecko může mít stále významné obchodní dohody s Iránem. Musíme mít moudrost a diplomatické schopnosti, abychom tak učinili způsobem, který nebude považován za příliš provokativní. Malajzie nemá problém s Čínou, ty mají Spojené státy. Ať se s tím vypořádají. Nejsme super velký národ, který by se to snažil vyřešit. Obchod a investice prostřednictvím dobrých a přátelských vztahů mají zásadní význam pro přežití národů. Nemám žádné zábrany mít dobré vztahy s Čínou, Ruskem nebo Evropou. Připomínám, že v případě Malezie se jedná o stát, který se do značné míry spoléhá na západní technologie, americké a britské zkušenosti s vládnutím a vzděláváním. Z rozhovoru s přáteli a známými vím, že velká část veřejnosti si uvědomuje a proto přijímá skutečnost, že scénář se mění, Čína a její vliv rostou. Malajzie nemůže ignorovat své bezprostřední sousedy, včetně Filipín, Indonézie, Singapuru a Thajska. Ibrahim se podle mého hodnocení charakteru mílí se svým pojetím více. Vektorové zahraniční politiky a odkazem na bilaterální vztahy s Tureckem, které spojuje s dobou osmanského státu. Vztahy mezi naším regionem a osmanskou říší byly více než jen normální diplomatické nebo obchodní, ale také kulturní a vzdělávací. Ve skutečnosti neexistuje absolutně žádný důvod, proč by Malajzie a Turecko nemohly rozšířit bilaterální vztahy. V 80. a 90. letech Malajzie lákala studenty z Turecka, aby šli do Malajzie. Jaká je situace dnes? Malajzie bohužel stagnuje a Turecko, nehledě na hospodářské problémy, rozšířilo a posílilo své vzdělávací instituce. Pokud jsem dobře porozuměl odpovědi na otázku, jenom v cirka 5 milionové ankaře je 27 univerzit. Vím také, že turecké technologie, včetně obraných, částečně daleko převyšují mnoho jiných zemí, zejména muslimských zemí. Dnes nebudu popisovat možné příčiny úspěchu tureckých dronů, vrtulníků nebo vojenského a lékařského vybavení, jehož výrobu jsem mimo jiné osobně viděl například ve Foragru. Národní knihovna Prezidentská knihovna, otevřená 20. února 2020, se nachází uvnitř prezidentského komplexu v Ankaře, který je současně prezidentskou rezidencí. Komplex se nachází ve čtvrti Bestepe uvnitř Atatyrkovy lesní farmy, kterou založil Mustafa Kemal Atatyrk v roce 1925. V roce 1937 prezident Atatürk, působící jako Maresál, daroval farmu státu. V roce 1992 byla farma označena za chráněnou lokalitu prvního stupně. To znamená, že na jejím území by se neměla provádět žádná výstavba. Prezident Erdogan navrhl nazvat novou prezidentskou rezidenci Kumhur Baskan Ligi Kyrliesy, tedy pokud jsem to správně přečetl, to je naprosto nevyslovitelné slovo, alespoň pro mě, s odkazem na tradiční komplex soustředěný kolem Mešity. Návrh byl formálně přijat jako oficiální název rezidence dne 3. července 2015. Náklady na stavbu byly dvojnásobné oproti původnímu odhadu více než 600 milionů dolarů. Komplex je inspirován selžudskou architekturou, má velikost 300 000 čtverečních metrů, včetně luxusních ubytoven pro hosty, kongresového centra, botanické zahrady, situační místnosti se všemi existujícími komunikačními systémy, bunkry odolají útoku biologickými, jadernými a chemickými zbraněmi a využívá vysoké bezpečnostní opatření i proti odposlechům. Jedna z kanceláří v komplexu například nemá žádné elektrické instalace. Komplex byl bombardován 15. července 2016 během pokusu o převrat a je domovem největší knihovny v Turecku. Knihovna představuje vzácnou sbírku, má dnes 5 milionů tištěných, více než 120 milionů elektronických publikací a 550 tisíc e-knih. Zvukový archiv Národní knihovny se může pochlubit jedním milionem dvěmasty zvukových souborů, které jsou také přístupny uživatelům. Pozoruhodné je, že knihy publikované ve 134 jazycích, 120 milionů článků a zpráv jsou seřazeny na regálech v délce cirka 201 kilometrů. Stavba knihovny začala v roce 2016 a odpovídá mimo jiné všem požadavkům spojeným s obsluhou zdravotně postižených osob. Knihovna se 125 000 čtverečními metry vnitřního prostoru byla postavena na 45 tisících metrech čtverečních země a má návštěvní kapacitu 5 000 lidí současně. Z elektronického hlediska se jedná o osmanskou a selžudskou architektonickou syntézu. Projekt knihovny byl realizován pod vedením prezidenta Erdogana ve spolupráci s předními tureckými intelektuály, knihovníky, nevládními organizacemi a skupinou zastupující zdravotně postižené občany. Očekávám, že nejenom díky nepřetržitému provozu, sbírkám a službám se knihovna stane světově uznávaným výzkumným a vzdělávacím centrem. Proč? Za prvé, protože spojení s dětskou knihovnou v Naserdin-Hodža je k dispozici pro návštěvníky ve věku 5 až 10 let a osoby ve věku 10 až 15 let budou moci využívat knihovnu mládeže. Návštěvníci mají možnost dozvědět se o klasické turecké historii Seljuků a Anatolie. Připomínám, že Naserdin v překladu něco jako vítězství víry žil ve středověku okolo 13. století v Turecku v distriktu Aksehir a později v hlavním městě provincie Konia za vlády dynastie Seljuk. Mnoho blízkovýchodních národů a národů středního východu jej považuje za národní postavu a figuru z vlastního folklóru. Jedná se o legendární satirickou sufijskou postavu lidového filozofa, mudrce, žertéře, a hrdinu mnoha pověstí a anegnot, který svou chytrostí nebo předstíranou hloupostí se bránil osudu a mocným, které zesměšňoval. Na příběhy jsou zasazeny do dvou časových období. Jedná se o období z konce 13. století, ze kterého pochází hrobka na Sredina Hodži v Aksehiru, prohlášená místními za střed světa, a o počátek 15. století, kdy do osmanské říše vpadli Tataři pod vedením dobyvatele Tamerlána. Z té doby příběhy o Nasedinovi splývají s lidovými písněmi oslavujícími vůdce Nasedina Mahmuda, Tamerlánova odpůrce. Sovětský spisovatel Leonid Vasiljevič Solovjov napsal knihu o dobrodružstvích legendárního hrdiny Dobrodružství Hodži Nasedina. Za druhé. V součástí knihovny je také speciální sál s názvem Cihanuma, tedy Atlas světa. V sále je 16 sloupů představujících turkické státy z historických análů. Na kopuli sálu jsou napsány citace z Koránu o významu čtení a psaní. Sbírka 200 000 knih na ploše 3500 m čtverečních – podporuje kvalitu knihovny, do které ve spolupráci s ministerstvem zahraničí byly přivezeny desítky knih ze zemí, kde má Turecko velvyslanectví. Co bylo přivezeno z České republiky, nevím. Za to vím, že například velvyslanci a zástupci Uzbekistánu, Chile, Číny, Francie, kteří osobně navštívili prezidentský komplex, darovali knihy, které byly předány do archívu knihovny. Prezident Emmanuel Macron dokonce vyslal zvláštního vyslance a řekl, že turecké a francouzské národní knihovny by mohly spolupracovat v oblasti literatury i proto, že se jedná o centrum celoživotního vzdělávání, ve kterém budou návštěvníkům dětem a dospělým nabízeny kurzy umělé inteligence, kybernetické bezpečnosti rozšířené reality a kódování. Nabízí se otázka, jaké dědictví zanechali nebo zanechávají a plánují zanechat prezidenti České republiky. Tady pro dnešek skončíme a druhou část budete mít možnost slyšet ve čtvrtek na začátku dalšího monitoru. Pojďme dál. Slovenská televize RTV uvedla za použití zpravodajství Reuters tuto zprávu. Námořnictvo dostane hypersonické střely Zirkon, neexistuje proti ním obrana. Rusko testovalo střely Zirkon během posledních 12 měsíců, přičemž je v rámci letů odpaloval z lodí nebo ponorek. Ruské námořnictvo během několika měsíců bude vybaveno hypersonickými raketami Cirkon, přičemž v oblasti jejich nasazení se rozhodne na základě ruských zájmů. Prohlásil to v neděli ruský prezident Vladimír Putin v proslovu na námořní přehlídce v Petrohradu. se o tom informuje na základě zprávy agentury Reuters. Putin v proslovu věnovaném Dni námořnictva, který je v Rusku státním svátkem, velebil ruského cara Petra Velikého za to, že udělal z Ruska námořní velmoc. Šéf Kremlu v proslovu nezmínil přímo Ukrajinu, uvedl však, že podepsal novou námořní doktrínu, jejíž detaily nebyly nejprve zveřejněny a označil hypersonické střely Zirkon za světový unikát. Dodávání těchto střel ruské armádě začne v nadcházejících měsících. Fregata admirál Gorškov jako první nastoupí do bojové služby s touto impozantní zbraní na palubě, uvedl Putin. Schopnosti ruského námořnictva jsou důležité. Námořnictvo je schopno reagovat rychlostí světla vůči všem těm, kteří se rozhodnou narušit naši suverenitu a svobodu, prohlásil ruský prezident. Hypersonické střely mohou letět až devětkrát rychleji než zvuk, uvádí Reuters. Rusko testovalo střely Zirkon během posledních 12 měsíců, přičemž je v rámci testů odpalovalo z lodí nebo ponorek. Začátkem června ruská armáda oznámila, že testování Zirkonu bylo ukončeno a brzy jim vyzbrojí vojenskou loď. Ruská média později zveřejnila i znění zmiňované námořní doktríny, Kterou Putin v neděli podepsal. Uvádí se v ní, že největší hrozbou pro Rusko je strategické směřování USA k dominanci ve světových oceánech a přibližování Severoatlantické aliance k ruským hranicím. Rusko přitom může přiměřeně k situaci ve světových oceánech použít i vojenskou sílu, selžou-li prostředky tzv. měkké síly, jako je diplomacie a ekonomické nástroje. Cituje z doktríny Reuters. Dokument kromě toho určuje za oblast mimořádného zájmu Ruska Severní ledový oceán, o kterém Spojené státy opakovaně tvrdí, že se ho Rusko snaží militarizovat. Hypersonická střela 3M22 Zircon, která je odpalována z lodí a ponorek, má mít dolet více než 1000 kilometrů. Přestože oficiálně zaznamenána maximální rychlost Mach 8, tak podle prohlášení prezidenta Vladimira Putina střela Zirkon dokáže dnes už vyvinout rychlost Mach 9, což je 10 700 km za hodinu. Testovaných 500 km tak uletí za zhruba 3 minuty, 167 sekund při maximální rychlosti. Při takové rychlosti se kolem rakety vytvoří působením vysoké teploty ze tření, vzduchu plazma, a tím se stane pro radary prakticky neviditelná. Proto je téměř nemožné ji zasáhnout protiraketovou obranou. Otevřel jsem si novinky a čtu. Kdo vraždil v Olenivce? Ukrajince může očistit satelit, rusové zvou vyšetřovatele OSN. Rusko a Ukrajina se dál navzájem obvinují z pátečního útoku na vězení v obci Olenivka na území separatistické Doněcké lidové republiky, kde zemřelo několik desítek ukrajinských válečných zajaců. Zakladatel investigativního webu Bellingcat tvrdí, že Rusové vykopali obětem hroby předem. Rusové zase zvou vyšetřovatele OSN a Červeného kříže, ať se o původci masakru přesvědčí sami. V testenské kolonii Olenivka se nacházejí ukrajinští vojáci, včetně příslušníků pluku Azov. Při pátečním útoku podle separatistů zemřelo 53 ukrajinských válečných zajaců. V noci udeřili pravděpodobně ze systému HIMARS na věznici v Jelenovce, což je ruský název Olenivky. Přímý zásah baráku se zajatci prohlásil podle BBC náměstek ministra informací Doněcké lidové republiky Daniel Bessonov. Agentura ta později napsala s odvoláním na štáb teritoriální obrany Doněcka, že zemřelo 53 lidí. Generální štáb ukrajinských ozbrojených sil provedení takového útoku popřel a obvinil z něj naopak ruské invazní síly. Moskva se tak podle něj snaží Kijev obvinit z válečných zločinů a zároveň skýt mučení a popravy vězňů. Ruští okupanti tímto způsobem sledovali své zločinné cíle obvinit Ukrajinu z válečných zločinů a zároveň skýt mučení vězňů a popravy, které tam prováděli, na příkaz okupační zprávy a velení ozbrojených sil Ruské federace, uvedl ukrajinský generální štáb. Rusové naopak tvrdí, že Ukrajinci příslušníky Azovu zlikvidovali proto, že jim chtěli zabránit ve výpovědích a svědectvích o praktikách v ukrajinské armádě a pluku Azov. Navíc chtějí další vojáky odradit od toho, aby se vzdávali. Naproti tomu Jane Kaufman napsala a CZ24 News otisklo. Na Ukrajině se stále střílí a Zelenský je ohrožen na životě. Vězení, kde rusové umístili ukrajinské válečné zajatce, se nachází blízko vesnice Jelenovka. V pátek ráno bylo zasaženo americkými HIMARS raketami, 53 členů Azovova pluku bylo zabito a dalších 75 zraněno. Zbylí vojáci dali hned ven videa, která dokazovala, že zásah byl nařízen Kijevem, asi ve snaze zahubit svědky, kteří by proti ním mohli vypovídat. Už to, že pouze budovy, kde byly drženi Azovovci, byly zasaženy, říká hodně. Vláda v Kijevě velmi dobře věděla, kde jsou váleční zajaci drženi, protože sami toto místo navrhli a dokonce trvali na tom, že musí být jako vězení využito. Je snad možné, že už tehdy plánovali něco takového? Eduard Basurin, mluvčí armády Doněcké republiky, je toho názoru, že uvěznění vojáci jak si dali k tomuto útoku příčinu, když začali otevřeně mluvit o zločinech, které páchali na rozkaz svých velitelů. Tím se stali pro vládu nepohodlní a byl vydán rozkaz je zničit. Ani nedostatek nábojů nezastavil ukrajinskou armádu před vystřelením několika raket na jejich vězení. Jak se dalo čekat, Kiev z útoku obvinil ruské okupanty, kteří prý teď zkouší obvinovat nevinnou ukrajinskou armádu, ale v tom přestřelili. Rusové nemají HIMARS rakety. A pak, proč by to dělali, když ty vojáky drží jako zajatce? Další útok HIMARS raket následoval a tentokrát byl namířen na ruské území, kde zasáhli sklad munice v Briansku, Kilmova oblast. Jak vězení pro ukrajinské válečné zajatce, tak i sklad byly blízko sebe. Rusko předtím veřejně oznámilo, že jestliže budou HIMARS rakety použity proti ruskému území, že veřejně prohlásí Spojené státy za protivníka, který proti nim bojuje na Ukrajině a zahájí vojenskou operaci proti Spojeným státům a NATO, takže další světová válka je opět na obzoru. Zatím všichni píšou, že útok byl podniknut hymar s raketami, ale ta skutečnost není ještě potvrzena. To je samozřejmě rozhodující element. Ruské zbraně na Ukrajinu. Celé vlaky plné těžkých vojenských zbraní, tanků, raket a všeho možného přijíždějí neustále z Ruska na Ukrajinu. Odhadem je této vojenské výbavy víc než dvakrát tolik, co bylo do země přivezeno původně – Zjevně je chystáno zvýšení válečné aktivity, protože i počet vojáků, kteří stále přibývají, má být strojnásoben. Dnes už je zjevné, že přeze všechny nejmodernější zbraně a vojenskou pomoc ze západu Ukrajinci válku prohráli. Takže nový přísun vojska na Ukrajinu nemůže být zaměřen proti nim, ale proti daleko většímu a mocnějšímu nepříteli. Kdo pak to asi je, je snadné uhádnout. Zelenský odstraněn. Světem kolují pověsti, že Amerika chce nechat Zelenského zavraždit. Už ho nepotřebují, udělal svou část škody a jako světka proti sobě ho mít nechtějí. Tyto pověsti vznikly na podkladě výroku vedoucího amerického národního bezpečnostního výboru Jakea Salivena, který prohlásil na konferenci v Aspenu ve státě Colorado před celým schromážděním. Mám obavy, o život prezidenta Zelenského. Konference Aspenu jej setkání špionů, rozvědčíků a jiných šedých eminencí politického pozadí Washingtonu. Když člověk Salivenova profesionálního kalibru řekne něco takového, tak je radno brát to velice vážně. Nemohl by si dovolit něco takového jen tak bezdůvodně střelit od boku, jak se říká. To znamená, že již bylo někde ve vyšších kruzích rozhodnuto, že Zelenský bude odstraněn a Saliven dostal povolení upozornit na to ostatní špiony a špehy. Je uvažováno, že Zelenský bude odstraněn při schůzce s jeho nejvyššími generály, takže dostanou jednou ranou všechny naraz. Nakonec Amerika velmi dobře ví, kde se Zelenský nachází každou minutu dne, protože jejich lidé jsou stále s ním, přesunují ho z místa na místo, prý, aby ho rusové nemohli dostat. Tím, že by zabili Zelenského a jeho hlavní generály, by došlo ke zhroucení ukrajinské armády. V zemi by vznikl chaos a vojáci by se rozprchli na všechny strany. Údajně Saliven také předložil schromážděným důkazy, které budou potvrzovat, že tento čin spáchalo Rusko. Rusko potom bude moc snadno celou zemi převzít, jenže to, s čím skončí, není ani trochu závidění hodné, protože ukrajinská vojska se již postarala, aby byla celá země zničena a neschopná sama se o sebe postarat. Všechno bude muset být znovu vybudováno, což bude pro Rusko obrovská finanční zátěž. Jejich úkol bude ještě víc znevýhodněn různými sabotéry, teroristy a jinými rozvratnými živly, které budou nadále udržovány v činnosti západními financemi, takže to bude pro ně hořké vítězství. Je pravděpodobné, že NATO, EU a Amerika pak budou postupovat proti Rusku tajně, ale o to víc budou nebezpeční. Je možné, že se uchýlí k jadernému útoku buď sami, ale spíše skrze někoho jiného, což jejich zbabělé povaze víc vyhovuje. Jedno se zdá být jisté, že dokud nebudou tito váleční čtváči, což je NATO, EU, OSN a Amerika nějakým způsobem zničeni, tak nebude nikdy ve světě mír. Rusko nemůže v žádném případě věřit zárukám bezpečnosti a slibům těchto lotrů, ať už byly ústní, písemné nebo právně ověřené. Tito nedůstojní lidé nedodržují žádné sliby, co už už mnohokrát dokázali. Také Ukrajina nemůže být nikdy ponechána sama si vládnout. Tato země je na to příliš skorumpovaná a určitě by se znovu propůjčila zákeřným snahám západu o napadení Ruska. Gonzálo, nezávislý novinář na Ukrajině, potvrzuje pravdivost těchto informací. Říká, že když někdo, jako je Jake Sullivan, nejdůležitější poradce amerického prezidenta, který je jedním z manipulátorů celé ukrajinské záležitosti, prohlásí, že Zelenský by se měl obávat o svoji osobní bezpečnost, to znamená pouze jedno, že se američané rozhodli Zelenského zničit. Je nesporné, že rusové již válku o Donbas vyhráli, teď mají v cestě pouze Kramatorsk, který pro ně bude něco jako herb na zpomalení na dálnici, ale pak je jejich cesta volná naprosto bez překážek až k Dněpru. Jejich postup může pak být bleskový a rázem budou mít zabránu celou polovinu Ukrajiny. A proč nezničili mosty přes řeku Dněpr? Na to je rovněž jednoduchá odpověď, protože potřebují, aby mohli jít dál a převzít celou Ukrajinu až k polským hranicím – Někteří říkají, že rusové postupovali příliš pomalu, ale zde je nutné si uvědomit, že všechny části, které doposud vybojovali, byly těžce opevněné. Ukrajinci pracovali na opevnění celých 8 let a 8 let školilo NATO a Amerika jejich vojsko, aby je připravili na boj proti Rusku. A přesto prohráli, i když rusové poslali na Ukrajinu pouze malou část svých vojenských sil. Kdyby se Amerika, EU a NATO neustále do celého konfliktu nemíchali, bylo by již dávno po válce. Ovšem je dobré srovnat postup Rusů na Ukrajině s postupem jiných vojsk jinde. To, co docílili Amerika a NATO v Afghánistánu za celých 20 let, co tuto zemi okupovali, dalo by se říci, že vůbec nic a šli do toho také obrovské peníze, agitace, propaganda a kdo ví co jiného. Váleční štváči dobře ví, že válku na Ukrajině prohráli. Zelenského vláda dělá jeden přehmat za druhým. Vyhazují zaměstnance vlevo, vpravo, vyhazují i své nejlepší přátelé z dětství a pak zase vyhození nejsou a tak stále dokola. Vytvářejí chaos, což pouze dosvědčuje, že dobře vědí, že všechno prohráli. Žádné množství propagandy jim už nemůže pomoci. Teď by si měli uvědomit, že nemohou vyhrát válečný konflikt pomocí lží, mediální propagandy a tweetů. Na to je potřeba žádná správně vycvičená, odhodlaná a dobře vyzbrojená armáda. Takže Amerika vidí jen jednu cestu ze současné situace a to je odstranění Zelenského s největší pravděpodobností na schůzi s jeho armádním vedením. Téfí se do nich dobře mířenou střelou a dostanou je tak všechny. Že to budou svádět na Rusy je víc než zjevné a určitě budou mít k tomu účelu připraveny celé stohy sfalšovaných důkazů, aby celý svět viděl, jak jsou ti Rusové zlí. Pak budou stavět Zelenskému pomníky a oslavovat ho jako hrdinu, do nekonečna hlásat do světa, jak jsou Rusové špatní lidé, že takového člověka zničili. Jenže Rusové nemají nejmenší zájem Zelenského zabít, naopak oni ho nutně potřebují živého, aby mohl podepsat kapitulaci, protože tím tato listina mocně získá na platnosti. Kdyby Rusové chtěli zelenského mrtvého, tak by zemřel ten první den, co vtáhli na Ukrajinu. Mají na to dost špionů, raket a dobrovolníků, kteří by se o to rádi postarali. Jenže oni se ho ani nedotkli, a to právě proto, že ho potřebují živého. Popravdě, teď by ho měli v každém případě dostat a někde schovat, aby k němu Západ nemohl. Ten, kdo chce Zelenského zničit, je Amerika a NATO. Chtějí tím vyvolat v zemi chaos, aby se armáda rozprchla na všechny světové strany, a pak by tam mohli nasadit své agitátory, sabotéry a jiné rozvratné živly, které by chaos nadále udržovaly. Zřejmě něco takového považují za dobrý způsob, jak ukončit válku, kterou prohráli. Snaha západu o ukončení celého konfliktu je zjevná už i z toho, že všichni snížili podporu Ukrajině. Evropská unie odsouhlasila 9 miliard euro, a najednou je z toho 1 miliarda. A kdo ví, jestli ty peníze Ukrajinci kdy uvidí? Tím, co řekl Jake Sullivan, dala Amerika najevo celému světu, že Ukrajina plně skončila. Proč pokaždé telegrafují do světa své záměry, aby protivníka předem informovali, není známo. Je to jejich podivný zvyk, že všechno ohlásí předem. Ve skutečnosti je to zvyk globalistů, kteří vždycky své plány nějakým způsobem zveřejní, aby na ně lidé mohli zareagovat. Když vznikne odpor, celá akce se odvolá. Ale když nikdo nezareaguje, pak svůj záměr provedou. Naše mlčení je pro ně souhlas z nějakého podivného důvodu, snad spirituálního, potřebují na své rozvratné činy náš souhlas. Zelenský si svůj osud možná připravil sám. Do jisté míry se Zelenský sám postaral o vytvoření situace, která je pro něho teď nebezpečná. Hrál si na siláka a přitom na to nemá. Nemá při sobě ani armádu, ani policii, nic z toho ti všichni spíš poslechnou příkazy ze západu než jeho. Ovšem, proč nepodepsal mírovou smlouvu s Ruskem hned na začátku konfliktu? Všichni víme proč, protože to neměl dovoleno. A tak hlásal do světa, že Moskva je něco jako dravá ryba a že nerozumí jemné řeči diplomacie. Za to on asi ano. Při rozhovoru s novinami Wall Street Journal se Zelenský vyjádřil k tomu, že ruský prezident Putin prohlásil, že totiž to všechno mohlo být ukončeno už v březnu, kdyby kijevská vláda nepřerušila mírová jednání. Na to Zelenský prohlásil, že je to totální delirium, protože ještě předtím, než Rusové na Ukrajinu vtáhli, tak prý zkoušel s Putinem jednat, ale tento se ani neobtěžoval zvednout telefon. Z toho čiší uražená hrdost poraženého, protože z tisku a z videí dobře víme, že Kiev skutečně mírová jednání nejenže sabotoval nesmyslnými návrhy, ale nakonec od dalšího jednání upustil. Stejně tak je lež, že Zelenský Putina volal a ten nebral telefon. To je něco, co by řeklo nedospělé dítě, když se vymlouvá, že přišlo pozdě domů. Ten, kdo chce v dnešní době s někým opravdu mluvit, tak se ho vždycky dokáže najít. Druhý důvod, který Zelenský udává jako překážku podepsání mírové dohody je, že prý Rusko přišlo na Ukrajinu odhodláno převzít celou zemi, tak nač s nimi vyjednávat. To samozřejmě není pravda. Rusko přišlo pouze podpořit Donbas a zajistit jeho bezpečnost a samostatnost. Ukrajinská vojska sama se postarala o to, že většina Ukrajinců nechtěla dál s Kyjevem mít nic společného a přimkla se raději k Rusům, kteří se chovali lidsky, nebombardovali jejich obydlí, nemučili a neznásilňovali jejich lidi, tak jako to dělali Ukrajinci. Naopak Rusové vozili do míst, která převzali tuny a tuny potravin, léků a jiné humanitární pomoci, kdežto ukrajinští vojáci páchali pouze válečné zločiny a jídlo Ukrajincům kradli. I členové ukrajinské armády a dokonce i Azovova oddílu se rádi vzdali Rusům, když viděli, že nemají šanci vyhrát, protože věděli, že s nimi bude slušně a lidsky zacházeno. Kdyby se totiž Zelenský neštětil a podepsal hned na začátku konfliktu s Rusy mírovou smlouvu, ti by mu zaručili osobní bezpečnost a postarali by se, aby se mu nic nestalo. Jenže pak by nedostal slíbené peníze a nemohl by hrát svou hru na celosvětovém jevišti, kdy mluvil k Národním sborům a konferencím, kdy předváděl své herecké umění celým davům vysoce postavených politiků a hodnostářů v Davosu, ve Washingtonu, v Izraeli a jinde. Tak, a teď si zkuste vybrat, komu budete věřit. Vzhledem k tomu, že novinky, seznam zprávy a jsou křišťálová studánka, co se týče pravdomluvnosti, je volba nad slunce jasná. Nebo ne? A teď se prostřednictvím české věci podíváme k našim jižním sousedům. V Rakousku je už 25% cizinců výměna obyvatelstva v plném proudu. Podvolíme se stejnému osudu? Podle nově zveřejněných statistických údajů žilo v Rakousku koncem minulého roku 2 miliony 240 tisíc obyvatel, kteří mají zahraniční původ. To je celkem 25,4% z celkové rakouské populace. Oficiálně je nejvíc přistěhovalců z Rumunska 138 tisíc většinou cikáni. Dále ze Srbska 122 tisíc, Turecka 118 tisíc, následování Bosňany, Chorvaty, Sižany a Ukrajinci. Podle odhadů je asi 40% z těchto cizinců muslimského původu. Tolik oficiální statistika, jenže pohled do ulic říká něco ještě jiného. již celé čtvrti velkých měst, Vídeň, Salzburg, Grác, kde bílým Rakušané již léta nežijí. V MHD během dne potkáte často pouze barevné imigranty. Je jasné, že struktura rakouského obyvatelstva se rychle mění. Ve školách začínají převažovat barevné děti, které často neovládají Němčinu. Na tomto vývoji se aktivně podílely všechny mainstreamové politické strany, snad výjimkou FPE, to je Svobodní. Přitom nikdy se neptali rodičů Rakušanů, zda podobné změny chtějí. Jednali rakouské politické elity na něčí pokyn, nebo se jednalo o samovolný proces? Na to si moudrý čtenář dokáže odpovědět jistě sám. Situace u nás doma ale směřuje stejným směrem. Po přísunu ukrajinských válečných uprchlíků žije v zemi již téměř 1,2 milionu cizinců tedy více než 10% z celkové populace. Ukrajinci se s počtem více než 600 tisíc váleční uprchlíci plus již v České republice pracující Ukrajinci stali vedoucí menšinou. Následování Slováky asi 250 tisíc a Větnamci cirka 100 tisíc. Oficiální čísla jsou sice trochu jiná, ale zde se bavíme o realitě a oficiální čísla je nutné v případě imigrace brát s rezervou. Snaha o výměnu bílého obyvatelstva ze strany globální finanční oligarchie je realitou. Česká republika není v tomto plánu výjimkou. Budou se Češi tomuto perverznímu plánu globalistů a jejich domácí páté kolony bránit, nebo se mu podvolí a budou zničeni. Dáme si včerejší protiprout. Rychlé vyostření kosovsko-srbského konfliktu. Chystají se Spojené státy otevřít na Balkáně další frontu války s Ruskem? Kdo tlačí na Srbsko, aby se stalo pěšákem NATO? Aleksandr Vučič, Srbsko zvítězí. Sorošova chapadla opět v akci. Pavel Kopecký přináší zprávy z balkánského konfliktu, který se tento týden po provokacích Albánců z Kosova podporovaných NATO znovu dostal do stavu před výbuchem, a přináší podstatné informace amerického publicisty. Začalo to o víkendu. V samotném Kosovu byly na hranicích se Srbském rozmístěny policejní jednotky Albánců podporovaných NATO. V severní Mitrovici obývané převážně Srby, by se napětí dalo krájet. Srbové, jimž Albánci z USA posvátné Kosovo ukradli, jsou odhodláni postavit se jakémukoli pokusu prištiny ohrozit zbytek jejich práv a bezpečnosti. Kosovská policie informovala, že policie uzavřela dopravu pro cestující a vozidla na křižovatkách Brňák a Jarinie, to jsou místní srbská kontrolní stanoviště a vyzvala občany, aby k dopravě využívali jiné přechody. Srbové postavili barikády ve městě Žubče a Rudara nedaleko z Vecanie. Protestují proti reakci kosovských úřadů na srbské občanské průkazy a poznávací značky, které vstupují v platnost o půlnoci. Kosovská policie vrací všechna vozidla z kontrolního stanoviště. Aleksandr Vučič, Srbsko zvítězí. Ruské ministerstvo zahraničí vydalo k situaci v Kosovu následující prohlášení. Vyzýváme Prištinu, USA a Evropskou unii, stojící za ní, aby zastavili provokace a respektovali práva Srbů v Kosovu. Ukrajinští nacisté se rozhodli podpořit agresi Kosova proti Srbům. Poslanec Ukrajinské rady Aleksandr Gončarenko, který se v roce 2014 těšil z upálení lidí v Oděse, vyzývá k vojenské akci proti Srbsku. Srbský prezident Aleksandr Vučić včera prohlásil, mohu říci jen tolik, že budeme žádat o mír, ale současně říkám, ke kapitulaci nedojde a Srbsko vyhraje pokud se pokusí začít pronásledovat Srby, šikanovat Srby, zabíjet Srby, Srbsko vyhraje. Robert Bridge Neslíchané výhrušky Srbský minister vnitra Aleksandr Vulin tento týden šokoval. Odhalil, že na něj velká zahraniční agentura naléhala, aby změnil svůj oficiální postoj k Rusku a Číně. Očekává se, že v nejbližších dnech proto vypukne proti Vulinovi pomlouvačná kampaň v médiích. Oficiální postoj Bělehradu je jasný. Nepřipojí se k žádným protiruským sankcím s tím, že bude dodržovat svou vlastní nezávislou zahraniční politiku a zároveň udržovat silné bilaterální vztahy s Moskvou. Temné podsvětí globální politiky se s tím nemůže smířit a nyní přistoupilo k akci. Jedna z největších služeb na světě mi řekla, že můj postoj je nepřijatelný a že pokud jej nezměním a neopustíme politiku, kterou prosazuji, pak nebudu členem vlády. Udělají naprosto cokoliv, aby mě pošpinili, řekl Vulin médiím. Na to, ne na to, budete poslouchat. Minister současně uvedl, že jednoznačně odmítl spolupracovat se členy této zahraniční agentury, kterou odmítl jmenovat. Nepracoval jsem a nebudu pracovat pro nikoho kromě srbského lidu pro srbský stát a nebudu nikomu loajální kromě srbského prezidenta, prohlásil vzdorně. Vučić již dříve řekl, že západní vlády tlačili na Srbsko, aby se stalo pěšákem na to – to je nepochybně autentické, vezmeme-li v úvahu, že to bylo NATO, kdo porušilo mezinárodní právo svým útokem na Jugoslávii v roce 1999, po němž zanechalo srbské hlavní město Bělehrad v kouřících ruinách. Tento nejnovější akt vněšování západu odhaluje aroganci a drzost, kvůli níž by se i Machiavelliho princ červenal hambou. A to ještě Srbsko není ani členem Evropské unie, natož NATO. Takže by teoreticky mělo mít možnost vytvářet svou vlastní zahraniční politiku, jak uzná podle svých životních zájmů za vhodné. Tlak na Srbsko, aby se vzdalo své suverenity. Zároveň se nelze divit nervozitě západu. Režim brutálních sankcí proti Rusku se ukázal nejen jako neužitečný pro potestání Moskvy, ale také smrtící pro ekonomické a energetické přežití států, které zaujímají protiruské pozice. Němečtí představitelé již varovali, že bez dodávek ruského plynu evropský kontinent zažije recesi a zimu mrazivých dnů a uzavřených továren. Vláda v Polsku zase radí občanům, aby začali sbírat dříví v očekávání blížící se zimy bez levného ruského plynu, přestože Varšava oficiálně tvrdí, že plyn bude. Mnohem důležitější je však identifikovat skupinu, která tlačí Srbsko, aby se vzdalo své suverenity. Zatímco CIA přirozeně přichází na mysl jako první, Existuje také mise známá jako Operace Gladio, italský meč, o které se tvrdí, že má obrovský zákulisní vliv na evropské záležitosti. Mise, která byla poprvé zahájena v roce 1956 během studené války, byla navržena tak, aby vytvářela tajnou polovojenskou síť proti sovětskému svazu. Ačkoliv se tvrdilo, že se hnutí před lety po zániku sovětského svazu rozpadlo, Mnoho expertů toto tvrzení spochybnilo. Tvrdí, že operace je stále velmi živá, protože poskytuje nezbytnou sílu k likvidaci dizidentů stojících proti NATO, respektive západní či washingtonské politice. Sorošova chapadla Další organizací, která zásadním způsobem ovlivňuje evropskou politiku, je nadace Open Society George Soros. Od roku 2015 má sice zakázáno působit v Rusku, ale již si stačila vytvořit obrovskou síť organizací v zemích po celé EU. Tato tzv. nevládní organizace si je natolik jistá svou pozicí v evropské politice, že v roce 2019 vydala brožuru samolibě nazvanou Spolehliví spojenci v Evropském parlamentu 2014 až 2019 jsou v ní zapsány stovky europoslanců sympatizujících se Sorošovým pohledem. Podle posledního sčítání je na Sorošově seznamu přibližně 226 europoslanců Evropského parlamentu. Bělehrad a Budapešť v hledáčku Přítomnost poslance Evropského parlamentu v našem seznamu naznačuje, že pravděpodobně podpoří práci Open Society chlubí se mocná globalistická chobotnice. Vzhledem k tomu, že v evropském parlamentu je 751 poslanců, mají spolehliví spojenci George Soroše k dispozici nejméně jednu třetinu křesel. Nejúčinnějším způsobem, jak zničit pověst politického vůdce, jsou média. Tyto základny má Soros zvláště dobře pokryty – Dokonce i v nezávislém Srbsku se odhaduje, že asi 45 všech mediálních konglomerací má nějakým způsobem napojení na jeho otevřenou společnost. Faktem je, že pokud se Open Society rozhodne ovlivňovat jakoukoliv vládu v Evropské unii, kromě maďarské, je to první hračka. Tvrdí Jeremy Kickpatrick, projektový manažer budapešské hlídací organizace National Voice. A dodává, pokud se Vůčič brzy ocitne bez práce a Bělehrad začne pískat jinou melodii, známe bezpečně její původ. Pro osamělé bojovníky proti vměšování západu, k nímž Srbsko a Maďarsko patří, je ostražitost vůči chapadlům Soršovi chobotnice základní. Již jsme viděli, že v zemích jako je Gruzie, Venezuela, Kazachstán, Ukrajina a dokonce i Bělorusko. Jeho dlouhé prsty umějí destabilizovat situaci, či dokonce svrhnout vládu pouhým stisknutím tlačítka. A kdo nemá Rusko na přímé lince, musí počítat s tím, že tato podvratná síla jej kdykoliv zničí. Právě se to pokouší znovu otestovat rozpoutáním další krize na Balkáně a je tu dnešní poslední příspěvek. I e nadhled live? Vláda Fialy má neomezený budget. Fiala and Company šli do předvolebního boje s tím, že už nechtějí dále zadlužovat Českou republiku. To se v celku úspěšně dařilo předešlým vládám a obzvláště excelentní v tom byla ta Babišova, která už neměla moc co rozprodávat, protože po minulých tu zůstala potopa. Takže když přišel covid a direktivní pokyny z Bruselu nařizovaly nakupovat pseudovakcíny a zdravotnické pomůcky, muselo se jít do výrazného mínusu. Navíc lidé přestali být na řadu měsíců produktivní, což národnímu rozpočtu také moc nepomohlo. Můžeme konstatovat, že rozklad české ekonomiky byl posunut na nový level, do rozprodané země se dostavili i obří dluhy. COVID splnil zadání: zdecimovat zdravotně populaci, rozdělit společnost, zlikvidovat prosperitu a naučit lidi stádnímu chování a vzájemnému hlídání, což vede k nevraživosti. Jak moc je to pravda? O tom nás v blízké době přesvědčí návrat respirátorů do veřejných míst s tím i nenávistné pohledy troubů zakrývajících si dýchací cesty, aniž by ti to byli ochotni nastudovat, co si o tom, k čemu jejich pečlivá starost o vlastní imunitu vede. V Itálii se už část nařízení vrátila do praxe a světe div se, jsou tam ve stejné situaci jako před rokem. Tedy rouškovaní hlídají normální, zdali dodržují příkazy šílenců. Také naše vláda pokračuje v agendě COVID a nadále platí za nové dávky pseudovakcín, prodlužuje expiraci propadlým šaržím a připravuje se na konec prázdnin. Některé nemocnice už nasadily omezení, stejně tak ústavy pro seniory. Covidová kola se roztáčí a opět to nebude nic levného. Bohužel utrácení Petra Fialy nemá konce. Ukrajině dal vše, co měl k dispozici. Ignorace uměle vytvořené energetické krizi, za kterou může několik špatných rozhodnutí tlučet do očí. Co ji tedy způsobilo? Vypínání funkčních elektráren v Německu, která je energeticky náročné, je jednoznačně ukázkou zeleného fanatismu. Přeměna některých oblastí na západu Evropy v solární panely a větrnými turbínami pokrytou přírodu je doslova smutným pohledem. Navíc to časem může přispět k zvětšení oblastí postižených suchem, o čemž se vedou odborné diskuze. Omezení dodávek plynu je zaviněno nikoli boji na Ukrajině, ale ideologickým pomatením západu chránícího americké zájmy. Třetina Ukrajiny, respektive produktivní zemědělské půdy, patří subjektům z USA a Evropské unie. Ta je zastoupena minoritně. Pokud by Vladimír Putin ovládnul většinu Ukrajiny, což se stane, americké investice by jaksi byly ztraceny. V této situaci by měla česká vláda myslet především na naše občany a zajistit jim napřímo nákup plynu, ropy a potřebných komodit právě z Ruska. Místo toho nás postavila do role nepřítele a ještě není ochotna zabránit kšeftování s naší elektřinou přes Lipskou burzu. Opět v zájmu menšinových amerických akcionářů Čezu. S Ukrajinou spojujeme další plundrování státní pokladny. Vynecháme-li poskytování sociální podpory takzvaným upechlíkům před válkou, z níž ve skutečnosti dosud jen minimum pochází z oblastí boji zasažených. Máme tu postupné odzbrojování naší miniaturní armády formou darů figurce Zelenskému a v zápětí potřebu doplnit výzbroj. Nákup švédských obrněných transportérů a amerických předražených stíhaček je jen tou nejviditelnější částí toho, co má Fialová vláda v plánu. Na Ukrajinu směřovalo mnoho palných zbraní, munice a další vojenské techniky. U letadel F-35 se vedou laické spory, jsou-li mnohem lepší než dosluhující Gripeny od firmy Saab, či jde-li o omyl a pokus zalíbit se americké generalitě. Jisté je, že na ochranu našeho vzdušného prostoru levnější a obratnější Gripeny v době míru jistě postačí a v době války nám necelých 20 stíhaček jakékoliv výroby kabát nezachrání. Jde o naprosto nesmyslné vyhazování bilionů korun určených z jedné třetiny na nákup a ze dvou dalších na provoz. Pro američany je to skvělý kšeft. Problémem je i to, že ty biliony vůbec nemáme, takže se jedná o další dluh. Výše jsme vyjmenovali pouze rychlostí tempa zadlužování nejpodstatnější záležitosti. Samozřejmě, se poté neřeší rozpadající se důchodový systém, zhoršující se školství a zdravotnictví, totálně podfinancovaný masový sport a další podstatná odvětví. Pekarová Adamová klidně prohlásí, že prodej budvaru za celý díru vzniklou výdaje na zdravotním pojištění dorazivších Ukrajinců. Kalousek s Topolánkem by začaly snižovat výplaty v Čechách a na Moravě. Opět Pekarová by zkrátila mateřskou dovolenou a zapojila by seniory do péče o vnoučata. Zároveň tvrdí, že se vláda nemá starat o občany. Fiala se staví do role ukrajinského ambasadora, a mezi tím letí inflace nahoru. Lidé pocitují následky chudnutí státu a s obavami se připravují na podzimní všeobecnou krizi, aniž by si část z nich dokázala představit, jak drsná bude. Máme nejhorší myslitelnou vládu v té nejsložitější době. Možností na změnu je víc, jen ty skutečně účinné jsou prostě razantnějšího rázu. Otázkou zůstává, zdali se lidé dokážou probudit, nebo jen sklopí hlavu a vše za vládu zaplatí i za cenu vlastního sebezničení. No, vidíte to, a jsme na konci. Já to říkal hned na začátku, že ta hodina je poněkud krátká. Takže teď už mi zbývá jen říci od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se s vámi až do čtvrtka loučí, ovšem dáli bůh a cenzor, Ivan Votava. Naschledanou.